Začala bych asi úplně na začátku, že zvládal běžnou školku a měl tam skvělé učitelky, takže to fungovalo, nějak byli empatický a i přesto, že Kuba v té době neměl diagnózu, tak zvládali jeho určité symptomy. A potom byl v přípravné třídě na základní škole, kam jsme museli teda dojíždět, protože v blízkosti domova nebyla přípravka. A tam Kubovi se tak strašně líbilo dokonce, že vlastně tam zůstával až do 5 hodin a říkal, ať pro něj nechodíme dřív, měl tam kamarády, bavila ho družina a všechno. Takže jsme si mysleli, že všechno je v pořádku a dali jsme ho do nejbližší školy v místě bydliště. No jo, jenomže asi každá škola není stejná, takže Kuba už v první třídě začal chodit domů nešťastný a ve družině nechtěl zůstávat. Takže jsme začali řešit, co je s Kubou jinak. A vlastně ve druhé třídě jsme se dozvěděli, že má poruchy autistického spektra, Aspergerův syndrom středně funkční. Po škole přicházel tak unavený, že se sednul na kolo a objížděl barák a říkal nám, že prostě potřebuje ujet tomuhle světu. Takže bylo takový pro rodiče velmi jako těžký. Začleňování dětí z PAS do běžných základních škol nebo nakonec středních, vyšších vždycky záleží na tom, jaký je konkrétní stav toho dítěte. To znamená, jaká je jeho diagnóza, jaké jsou jeho sociální schopnosti, mentální schopnosti, nakolik se dokáže přizpůsobit podmínkám běžné školy. Skutečností je, že někteří žáci se do běžné základní školy ani přes podporu, která je, včetně třeba asistentů, pedagoga, předmětu speciálně pedagogické péče, školních psychologů, školních speciálních pedagogů, tak se do školy nedostanou. Je to z řady důvodů. Tím hlavním důvodem je, že současný stav ve školství je takový, jaký je. Ostatně aktuálně vidíme, že je snaha šetřit a tím pádem šetřit i právě na podpůrných opatřeních. Největší problém ve škole, já si myslím, že vůbec nepochopili, že každý člověk na spektru autismu je jiný. Ideální je, pokud dokáže pracoviště, které klient navštěvuje, ať už je to škola nebo tedy sociální aktivizační služby, sociální služby, tak pokud dokáže spolupracovat se všemi subjekty, které se na péči o dítě podílí. U našich malých klientů, těmi osobami, které se na péči podílí, jsou to nejčastěji logopedi, protože řada z našich dětí má narušené komunikační schopnosti, dysfázie, afázie a podobně. A vlastně to, co potřebují primárně pro další seberozvoj, je rozvoj řeči. Tam pak, když se podaří navázat spolupráci s pečujícím, tak samozřejmě služba nabývá mnohem větší intenzity a kvality, protože se daří ve všech úrovních potřeb toho dítěte rozvíjet jeho podporu. V 6. třídě Kuba skončil na domácím vzdělávání. Uprostřed roku jsme ho prostě už museli vzít domů, protože mu bylo čím dál zle a skončil na prášcích. Že vlastně do ty běžné školy už pak nechtěl chodit, aby jsme ho tam prostě nebyli schopni odvízt. Nelze prostě dítě, který se brání a kope a pláče a křičí, nelze ho tam odvízt na provaze, to prostě nejde. Co já vidím jako celkem velký problém, tak je to, že vzhledem k tomu, že řada těch dětí z PAS, tedy s poruchami autistického spektra, je velmi náročná na vzdělávání, tak tam ta tendence k tomu dávat děti do domácího vzdělávání je vysoká. A problém spočívá v tom, že tyto děti obvykle mají velké problémy v navazování vztahů a v rozvíjení komunikačních dovedností. Je to jeden ze znaků jejich onemocnění. A to si myslím, že právě domácí vzdělávání nedokáže plně saturovat. Mám také jednu klientku nebo i klienta, kteří byli celý svůj vlastně školní život v základní školy v domácím prostředí. A vlastně jsem celkem obdivovala, jak se dokázali adaptovat na podmínky střední školy, ale i tak to u těchto dětí vyvolává problémy. Dost často se u těchto dětí jako doprovodný znak objevují různá psychiatrická onemocnění, v tomto případě v současné době často zmiňované deprese a úzkosti, které mívají i záchvaty paniky, kdy vlastně právě ta nová situace, ty nezvládnuté adaptační mechanismy vedou k tomu, že se to dítě cítí nejisté. Kuba nikdy nebyl šikanovaný od dětí, ty ho měli rádi. On byl vlastně nešťastný z těch dospělých, kteří mu nerozuměli a skutečně tam
podněcovali. Mnoho záchvatů bylo díky těm dospělým lidem. Myslím, že autistická třída jako taková pro děti, které mají speciální vzdělávací potřeby mezi těmi, kteří mají snížený intelekt, tak určitě smysl má. Tam, kde se jedná o děti s vyšším intelektem, tak určitě ne. Tam je rozhodně lepší, když jsou prostě integrováni do běžných základních škol. Po té 9. třídě vlastně je dneska na střední škole online a na svobodném sebeřízeném vzdělávání, takže ale v případě našeho syna, kdy už je tak vyhořelý ze školy, nedává mu škola smysl, to také nefunguje, protože nedělá vlastně nic.